Nazdar lidi, tak vás zase všechny zdravím a vítám u nového videa na Shakes and Fidget. Jsme zase na S2 a jestli jste sledovali minulé video, tak jsme skončili tady v podzemí v tornádu na podlaží 400. Takže tentokrát budeme pokračovat od 400 dále a doufám, že zdoláme desítky pater a že ještě rozhodně jsem silný na to, abych nějaké to tornádo zdolal. Takže mi držte pěsti a jdeme na prvního mušlina. A rukavice nové. Tak co? Oho, 402, taky paráda, další rukavice. 10 milionů za ně, paráda, super. Tak a co podlaží 403? No, trošku nám dal zabrat, no ani ne. Pou, 82 milionů. Osmdesát tři milionů životů. Ale bez problému ho stále vydrtíme. Půlka života mi zbyla ještě. Paráda, tři rány a je dole, skoro dvě. Mohl by brzo zase padnout nějaký epik, ale 10 milionů, to se hodí. Když to prodám, 10 milionů, jestli to bude sbírat čarodějnice, tak mám 20. Paráda, můžu jet bez houby. A znovu. A ještě jednou. Teď už ne. Obratňák, ale na dvě rány padnul. A paráda. 380 kasem, super. A pokračujem dál. No, ten už má 78 milionů životů. No, už má 31 tisíc síly. Kritické zásahy dával jeden za druhým, ale to nevadí, i tak jsme ho bez problému dali. Hele, Krokokop, ten je z cechovního podzemí. Paráda. No, to už je těžší. Ty brďo, tak tohle bylo fakt tak, málem jsem to nedal.
Tak koho máme dál? Jedno borec, snad bude lehčí. Jo, dobrý. Popelka. Jo, super. Popelka padla na 3 rány. A teď tu máme prasátka. Paráda. No, 81 milionů životů. Ještě, že jsem dal ty kritické zásahy. Zas kritický zásah. No. To bylo hodně těsný. Na jednu ránu takovej kus mi ubrat, to se dá pokročilo. No jo, máme tu 426. už. Oh, oh, oh. No hurá. Poprvé, co jsme to nedali. Wow. Výborně, tak další jsme nedali. Uf. No hurá. Obtížnost už se fakt zvyšuje teda. To hned rozeberem. A jsme u 428. A dostáváme zabrat. A perfektní. 429. Ty brďo. Naštěstí jsme ho dali, ale jednou ránou nám ubral skoro půlku životů. No a už tu máme 430, takže od 430 dále si necháme zase na další video, zdolali jsme aspoň desítky podlaží. Tímto se s váma lidi loučím, kdo nemáte ještě odběr, tak když mi ho hodíte, budu fakt moc rád a like mě určitě potěší. Mějte se hezky a těšte se na další videa. Ahoj!